finále na 100 metrů znak. Podívejte se na tu startovní rážce. Tribuna Baumrtová 63 setin. Aneta Pechantová 69 a Klára Vazdupa 62 setin. Jde nám to hodně nejprve věci. Tribuna Baumrtová 353, Markéta Strasková 375, Klára Vazdupová 31,25. Lunik má hodnotu 1,0287. No, zatím je to pěkně vyrovnaný. Tam to bude odehmat, ale vypadá to, že si netroufnu ani odhadnout. Markéta Strapková ze Zlína 1,0389, Simona Baumrtová z Tomutova 1,0394 a Alena Nývetová 1,0401. Tak to bylo napínavé finále až do posledních metrů, až do dohmatu. Strapková, Baumrtová, Nývetová, to je neoficiální pořadí cíli a my se přesuneme na B finále 100 metrů znak.